Před začátkem videa bych vás chtěl upozornit, že 29. září mám svátek, což znamená, že bude sváteční speciál, což vlastně bude zbravka, kde budu utrácet přes 100 000 coinů a bude i sváteční stream, kde budu hrát vlastně různé hry, takže budu rád, pokud přijdete. No a teď už si užijte videjko. Oh my god. Dobře, než začneme video, můžu vám potvrdit, že toho bude opravdu hodně. Čau lidi, vítejte u nového videa ze hry Bravo Stars. No a dneska tady máme free trophy mapu. Samozřejmě máme tady i Squeak skin a nejvíc trofy na Bravlerovi. Takže samozřejmě dejte tady like pro víc videí a jdeme teda na to. Takže když půjdeme do mých Bravlerů a dáme Most Trophies, tak původně Most Trophies, jako nejvíc trofy na Bravlerovi, jsem měl na Griffovi, protože podle mě byl OP a má max level. Ale jelikož furt do rotace přidávají Island Invasion a prostě mapy s hodně křovím, tak s tímto gadgetem Poison Mushroom, který vlastně oddělá attacky, prostě nemůžete nic dělat, tak to je strašně OP a jsou to strašně free trofy. Takže teď mám prostě nejvíc trofy na Bravlerovi, co jsem kdy měl, 578 trofy a jen díky tomu gadgetu a hlavně mapám, který mají hodně křoví. Prostě když na vás i prostě vejde šelina, vy můžete udělat všechny ataky a je prostě dead. Kámo, to je strašně OP. Dneska nám tady přišla Brawl Academy Challenge, ale věřím, než vydám tohle videjko, tak samozřejmě tahle challenge bude pryč, ale tak nevadí. A na konci máme tady takovejhle Academy pin. Velmi cool. A co máme teda v šupíčku, jak jsem říkal, přišel teda Brawler na toho Squeaka a to je teda šprt Squeak. Velmi cool, ale možná si ho někdy koupím, uvidím. Ok, máme tady coinčky, let's go. Wow, 15 coinů. Oh my god. Když točím tohle videjko, tak včera jsem dostreamoval Dogpush a dal jsem ho na 10. rank, což je nice. A než vydám tohle videjko, určitě ho budu mít tak na 20, jo. Ale. Jsem fakt rád, že jsem dostal tolik trofy na jednom Bravlerovi. A 578 trofej je můj nový high score. A jako to je tak OP, já už jsem to tady říkal několikrát, ale prostě když s tím gadgetem jdete prostě v křoví a někomu odejáte úplně ataky, úplně ultimátku, tak můžete v pohodě utéct, nebo je prostě přímo zabít, což je strašně mega. Nebo taky je někdy prostě potřeba kempit, no. Ale jako, já bych si tady moc nechodil, já prostě bohužel kempím, jo. To je prostě nejlepší. O, ne, tady jde ta šelina. OK. Rozbí si box. A fakt jako gadget na Cordelius, vlastně to oddělání těch ataků, plus mapy s hodně křovím, je strašně OP. Prostě můžete někomu oddělat útoky a prostě utéct nebo je rovnou zabít. To je strašně pecka. Pokud máte Cordeliuse, tak se rozhodně kupte tenhle gadget radši než ten skok, protože tím skokem se můžete zachránit, ale ne natolik. A tohle, wow, jako strašně dobrý. El Primák, tohle je, o čem říkám? Kamo, tady je normálně Eve ve vodě. Tam je normálně Eve ve vodě. Kamo, tam to takhle čítovala a jela po vodě. To bych taky mohl zkusit na tu Island Invasion. Prostě Eve. To by bylo, myslím si, taky OP. Jsme poslední, takže let's go a nany. Oh my god. Já tady můžu už vejstnout tu gadgetu, protože to už je jedno. Ou. A máme tady Star Drop. A co to bude? Epic
OK, i tak jako dobrý, nezlobím se. A co bude v té epice? Snad něco dobrýho než coiny nebo powerpointy. Oh, Pinna Piper! Oh my gosh, yes, dostali jsme Pinna Piper. To je cool pin, ukáž. Kámo, tak to jsem teda rád. Tak koukneme se na paper. Wow, extrémně cool. Už od začátku, jak přišel Cordelius, tak jsem si myslel, že bude OP, ale takhle OP, to jsou strašně free tropy. Já ani nemusím brát tady tento Power Cube. Kdybych chtěl, můžu dát někomu mute, zabít je, easy. Nice. Vidíte, že tam jsem prostě zabil Taru. Dal jsem jí mute a prostě ona je dead. Kamo, to je strašně, to je jak cheat nějaký. Tady je Surge. Penny. Yes, kamo, ani to byla wastelá. Ta ultimátka. Kamo, to bylo wastelý. To bylo strašně wastelý. Nemusel jsem vůbec používat tu ultimátku, ale zabil jsem Penny, že jo? Prostě bez toho gadgetu bych ji nezabil. No, možná jo, ale jako ne tak účinně. Oh my god. Prostě vy jim dáte mute a oni nemůžou nic dělat. Oni prostě čekají, až ten efekt přejde. Nemůžou použít gadget, nemůžou útočit, nemůžou ultimátku, nemůžou nic. Je to good. Já na téhle mapě nejradši kempím, protože fakt pak máte free trofy a to každý chce, že jo? Oh no, sedmičkový Surge. Oh no. A možná jí dám? Kam oni... OK. Up. No, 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 já jsem to myslel. Já to myslel. Oh no, pop. Já si dnešní videjko dám 600 trofy. I v tom Brawl Passu se snažím prostě progresovat, ať mám prostě co největší týr a už jsem skoro na 2000, ale potřebuji tu perlu. Jsem se díval, že mám fakt jako vysokou masterku na toho Cordeliusa, jelikož za něho o ně hraju. Mám 2000 těch mastery points a skoro silver 1. Dej like, pokud chceš, abych dal 25. Tus.